Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video, jak už jste si mohli z názvu přečíst, bude letního. Mám tady fakt dost věcí, protože měla jsem narozeniny, takže jsem dostala peníze, mě poukázek, takže jsem to musela rychle využít. A jak jsme byli i v té Praze, tak jsem si něco koupila. Včera jsem si udělala takový jako svůj den, když jsem šla sama nakupovat, takže si se tady všechno ukážem. Mám tady oblečení, boty, doplňky, kosmetiku, úplně všechno prostě. Začneme teda asi DM-kem, protože to bude takový nejlepší na ukázání. Jako první jsem si teda koupila tohleto sérum. Chtěla jsem si koupit jako sérum takový to s tím kabátkem, ale koupila jsem si jiný. Koupila jsem si krémový, ale mělo by to mít prostě stejně jako využití. Je tam ten vitamin C, je v tom i SPF-ko a je to jakoby, hydratuje i teda jako krém. A to teda takovou jakoby pumpičku a je to prostě jako krém, no. Chtěla jsem si sice koupit něco jiného, ale když to má stejně využití, je tam ještě to SPF, takže je to dobrý. A jelikož dlouhou dobu už bojuju s aknem, už hodně dlouho, tak mě zajímalo, jak to bude fungovat, protože by to mělo sjednotit tón pokožky, takže jakoby, když máte nějaký skvrny po akné, tak by to mělo jako sjednotit s tou pokožkou, takže uvidíme. Pak mám teda tenhle ten tělový krém od Balej. Oni tam měli asi 3 vůně, mám pocit, ale neměli tam testry, takže jsem vzala takovou klasiku vanilku, se kterým nic nepokazíš. Tak, potom tady mám teda tenhle ten gel na vlasy, protože když si dělám taky třeba ty ulízlý culiky, tak aby mi to drželo. Každopádně to chci zkusit i na obočí, protože koukala jsem i na ten vod Taftu, myslím, že se to jmenuje, takový žlutý, byl to hodně virální teďka na TikToku. Tak to taky používali i na obočí, takže bych to taky chtěla zkusit. Mí to jak okurky. Já jsem si teda koupila tenhle ten olej, je taky hodně virální teďka na TikToku, ale prej dobře odličuje make-up, takže to vyzkoušíme a dám vám když tak vidět v dalším videu. Potom tady mám tenhle ten lesk od Essence. Má prostě průhledný lesk. Jelikož mi zbývalo ještě 30 korun do využití poukázky, tak jsem si koupila tohle tušku na rty. Je to, já nevím, jak se to dělají ty odstíny. Asi, je tady napsáno Charming 21, takže snad je to ono. To by bylo teda z DM-ka vše. Teďka půjdu asi na CAčko. Koupila jsem si boty. Protože jsem si uvědomila, že nemám žádný takový jako elegantnější třeba k sukni, protože mám jenom tenisky, takže jsem si koupila takovýhle botky. To teda strašně takový jako těžký ty boty a takový mohutný, takže snad se nerozbiju hnedka. Potom tady mám takovouhle dlouhou, vypadá to jako černobílá na kameře mi přijde, ale je to taková tmavě modrá bílá sukně. Brala jsem si všechno oblečení tak S-ko, M-ko, já vám to budu když tak říkat, protože spodky si většinou beru M-ko a vršky S-ko. Potom tady mám Terranovu, a jako první jsem si koupila takovýhle růžový topík, to mám teda S-ko a já mám topíku strašně moc, ale přijde mi, že když jsem v obchodě, tak potřebuji všechny, ale doma jich mám strašně moc a moje mamka už je zoufala z toho, že si kupuje jenom topíky. Ale prostě mně přijde, že jak jsou levný, tak prostě si prostě koupím. No, tady mám další topík. To je taky růžový, mi se strašně líbila ta krajka a prostě oni to nějako tam... Prostě byla to tam jako napůl prázdný ta Terranova, prostě celá zeď byla jako polovina prázdná. A protože tam byl tenhle jeden jako topík, tak jsem si ho vzala a naštěstí mi seděl, je to teda taky S-ko, ale strašně se mi líbí, jak to tady má tu krajku. Potom teda poslední s Terranovy mám tyhle ty kraťasy, jsou jakoby větší, to jsou teda M-ka, ale já na doma mám prostě kraťasy, který mi fakt jako sednou a nikde mě jako nedřou, netáhnou, tak jsou jediný biker shorts, co mám teďka na sobě. Takže jsem si chtěla koupit i takovýhle teplákový kraťasy. Potom tady mám teda Shein. Já teda ze Sheinu nakupuju vždycky jenom když jakoby fakt vím, že se mi něco dlouho líbí. Tak se nadkouknu na Vintadu, jestli to někde není, a když to není na Vintadu, tak jdu na Shein. Každopádně objednala jsem si jenom 4 věci, které fakt vím, že unosím a na kterýma jsem dlouho přemýšlela, že si teda koupím. Jako první, co tady vytáhnu, je tady tam ten jakoby topík. Mohlo by se to nosit jako samotné jako tričko, ale bylo to v sekci jakoby u plážové mody. Takže možná bych jako na
na plavky. Každopádně je to takovýhle. Tady se to zaváže na krk a tady okolo jakoby pasu, takže záda jsou jakoby úplně volný. Každopádně mi to přijde trošku jako větší, ale když se to dá uvázat, tak to sedí docela dobře, ale není to jakoby extra pohodlný, protože mi to docela reje tyhle ty šňůry do krku, ale snad to jako vymyslím. Tak, potom tady mám plavky, protože já jsem si dřív kupovala vždycky plavky s pušapkou, protože jsem byla strašně insecure ohledně toho, že nemám kozy, teda, že nemám prsa, takže a teďka mi to je úplně jedno, protože proč by mě to mělo zajímat. Takže černý plavky mám jen s takovýma kosticama a není to prostě příjemný. A nejpříjemnější jsou tyhle ty trojúhelníkový. Takže jsem si koupila černý vršek a to mi je úplně v pohodě. Jsou to prostě normální plavky, taky na uvazování. Jsou tam i ty vyspávky, ale dají se tady vyndat, takže úplně v pohodě. Dál mám tady takový kalhoty, na který jsem strašnou dobu kouká na Vinteru, jestli tam někdo neprodává. Ale nikdo nic. Tak jsem se koupila tady a fakt jsou úplně skvělý. Jsou takový ty průdušný kalhoty. Jsou docela dlouhý i tady jsou takový už jakoby širší. Šňůrka je teda na okrasu. Tady nedá se to jako to, ale jakoby napínací ten pas. Vzala jsem si teda velikost 40, ale sedí mi to úplně hezky, i když nejmenší velikost byla 38, tak jsem se docela bála, že mi to bude velký, ale ono se to dá jakoby hezky napnout takhle, takže tak, ale mě to je úplně nádherně a jsem za to strašně úplně ráda. Mně se strašně líbí tyhle kalhoty, ale ono to asi není úplně od Shein, je to nějaká asi jiná značka, protože mi to přišlo jakoby jinak zabalený. Potom poslední věc, ještě jenom mám kratěsy. Ale jak jsme byli v Praze, tak jsme nakupovali a já jsem si uvědomila, že nemám žádný černý kraťasy, protože polovina kraťasů z minulých rok mi není, nebo mi nejsou pohodlný, protože minulý rok jsem si kupovala docela krátký kraťasy a já úplně nejsem, není mi úplně příjemně, když mám krátký kraťasy, ale jsem si to prdel. Takže jsem si koupila takhle ty delší kraťasy, má to tady takhle rozpáraný, nebo jak se tomu říká. To mám v S-ku? M. Tohle mám v M-ku, tyhle ty kraťasy. A potom teda se vrhnem na haul z té Prahy. Já jsem ho chtěla dát teda do toho vlogu z té Prahy, ale jelikož jsem věděla, že budu nakupovat další týden, tak mně přišlo fajn to zahrnout do toho haulu. Budu to vytahovat tak jako random. Jako první tady vytahuju tuhle tu sukni. Přesně chtěla ty boty třeba k týhle sukni. Je teda takhle dlouhá s rozparkem. A to mám teda ve velikosti taky S. A normálně černá dlouhá sukně. Potom tady mám teda tuhle tu čepici. Ta je teda taky z Bershky. Má tam napsáno Miami. A protože já jsem si kupovala taky ze Shienu kšiltovky minulý rok a oni tam jsou takový jako, že tohle z toho, tenhle ten předek, tak je prostě jakoby takhle, že to prostě není tvrdý a vyprávám v tom divně. Vyprávám to mají čelů. Takže jsem si koupila tohle z toho a myslím si, že je docela v pohodě. Já tady mám tamhle topík, ten se mi moc líbí. Ten je teda z New Yorku a mně se začala strašně líbit tato barva, taková jako tmavě šedá. To je teda z New Yorku a mám to teda v M-ku, protože to S-ko bylo takový strašně jako úplý. Další topík z New Yorku, tak mám teda tenhle ten, protože máme něco s pračkou a špiní bílé věci, takže tenhle ten top je hodně nutností v mý skříni a nosím ho fakt jako ke všemu, nebo dá se sladit ke všemu. A všechny moje takovýhle první top se mi zašpinil, tak jsem si koupila další. No, ale ten další se taky zašpinil, takže hold, tam si musela koupit další. A to mám teda M-ku. Poslední mám už teda jako háňko a to jsem si koupila, tohle tyčko jsem teďka furt nosila, každopádně takový ten Skims dup a je to takhle takový přiléhavý černý tričko. Mám teda ve velikosti S. Tričko jsem si koupila i v té šedý barvě. Já úplně miluju tuto barvu v poslední době. Jsem to vzala docela hopem.
nevadí. Tak to by bylo teda z dnešního haulu vše. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jste to zkoukli až sem, tak napište to emoji do komentářů. Kód položek budete mít vždycky někde napsaný. Budu moc ráda, pokud dáte like nebo i ten komentář, protože to pomůže algoritmu. A budu moc ráda za odběr a můžete mě sledovat i na mých ostatních sociálních sítích a uvidíme se u dalšího videa. Opa!